Kamera jede? Jede. Klapka. A akce. Hlavně tam mají daleko lepší silnice než u nás. Tam se dá teprve pustit stroj naplno. A i dívky jsou tam úplně jiné. Ne tak usedlé, mnohem víc přátelské. Jedna mi obzvlášť utkvěla v paměti. Střih! Karle, super. Rozený talent. Fakt parádní výkon. O, děkuji. Děkuji mockrát. Jen je tu takový drobný problém. Co pak? Víš, v románu se píše plavovlasé kadeře. Je mi líto, ale budeme tě muset odbarvit na blond. Aha, no a nešlo by třeba... Nešlo. Lukáši, postarej se tady o Kovyho. Jistě, pane režisére. Pojďte, pane Kovář. Ale já si myslím, že na té barvě tolik nezáleží. Nemohli bychom třeba použít CGI, co? Nebo paruku? Mám spoustu paruk. No tak, tohle přece není podstatný. Peroxid, ne? No tak, to je třetí kamera tenhle týden. A to je teprve úterý. Promiňte, Rejžo, když ty stativy jsou hrozně vratký. Protože na dražší nejsou peníze. Pozbírej si kostky a postav tu kameru znova. Ach jo, lepší natáčet sám. Zdravím vás, přátelé, a vítám na place, kde natáčíme nový film z produkce Tuzars Film. Ti, co na mě ještě nezapomněli, si možná říkali: Luky, kdy bude další film? Proč už natáčíš videa? Skončil jsi? Žiješ vůbec? Pravda je taková, že se v mém životě za posledních 6 let stalo hodně věcí. Víte co? Rychlá rekapitulace. Hudbu prosím, jde se na to. Moji rodiče se rozvedli, takže jsem se musel přestěhovat. Začal jsem pracovat v divadle, kde jsem se dal dohromady s jednou fajn slečnou. Odmaturoval jsem, přes léto jsem pracoval v secondhandu, nastoupil jsem na vysokou, zasnoubil jsem se, začal jsem přednášet a vést workshopy, sestěhoval jsem se se svojí snoubenkou, napsal jsem bakalářku, ostátnicoval jsem, pořídili jsme si dva anduláky, Růženína a Jindru, natočil jsem reperský videoklip, oženil jsem se, pracoval jsem rok a půl v račkářství, učil jsem na škole animaci, několikrát mi křupla záda, pořídili jsme si rozhovku Eminy, od března jsem začal pracovat jako střihač a teď jsme pořídili Eminy kámoši Huberta. No a aby toho nebylo málo, tak od roku 2017 natáčím svůj první celovečerní film. Jedná se o adaptaci slavného detektivního románu od Agáty Christie a mohu vám slíbit, že to bude stát za to. Zrovna teď se nacházíme v jedné z kulis filmu, ovšem věřte mi, že jich je daleko víc. Víte co? Nějaké vám ukážu. Tohle byla jen malá ochutnávka, protože na tento film jsme postavili přes 40 různých druhů kulis. A to není zdaleka vše. Ve filmu také účinkuje přes 30 mluvících postav, takže se můžete těšit i na úžasné herecké výkony. Tak, nechte mě hádat. Vy budete ten generál. Znala jsem její rodiče. Slušní lidé. Ona bohužel tak slušná nebyla. Pozoruhodné. A příčina? Těžko říct. Byla by třeba pitva. Říkal mi, že mám pověst chlapa, který si umí poradit v situacích, kdy jde o všechno a že tady nějaká taková může nastat. Prosté odpuštění! Den posledního soudu se blíží! Je to takové záhadné místo. Docela zrušující, nemyslíte? To jistě. To, co říkáte, mění celou situaci. Musíme toho šílence co nejrychleji najít. Já teorii mám, ovšem musím si ji ještě ověřit. Potřebují více důkazů. Jak vidíte, tak se skutečně jedná o největší projekt, do jakého jsem se kdy pustil. Plánovaná stopáž byla 80 minut a vyklubal se z toho dvouhodinový film. Proto se mnou prosím, mějte nadále trpělivost. Práce na filmu je velmi časově náročná. Do toho samozřejmě pracuji, aby bylo na nájem a skloubit všechno dohromady je někdy oříšek. Nicméně doufám, že tento rok by už film mohl být připraven k vidění veřejnosti. Rozhodně mě sledujte na Instagramu lluukkii28, kam přispívám exkluzivními záběry ze zákulisí a informuji o všech akcích, na kterých vystupuji se svou tvorbou. Pokud byste měli sami zájem o přednášku nebo workshop, neváhejte mi napsat. Všechny odkazy jsou dole v popisku videa. To ovšem není vše. Tento rok jsem si dal za cíl oživit svůj YouTube kanál, takže očekávajte v následujících měsících nový content. Stejně tak budu pravidelněji přispívat i na Instagram. A také od nového roku spolupracuji s blogem Matyho Kostky, takže tam můžete ode mě najít pár článků.
Určitě se na blog mrkněte, pokud máte rádi LEGO. Závěrem bych vám všem chtěl moc poděkovat. Můj YouTube kanál přesáhl už 21 000 odběratelů a v srpnu oslavil výročí 13 let od založení. Nebýt vás, mých věrných odběratelů, tak bych se možná nikdy neodhodlal do tohoto natáčení. A proto bych vám jako poděkování rád ukázal úplně první veřejnou ukázku z mého nového filmu. Tady se mi bude líbit. Zde je hlavní hala. Po vaší levé straně se nachází salonek. Schody za mnou vedou do patra, kde jsou umístěny vaše pokoje a společná koupelna. Po vaší pravici je jídelna. Večeře se podává v 8 hodin. No, pokud má hostitel stejně dobrý vkus na jídlo jako na alkohol, tak se je na co těšit. Když už je řeč o hostiteli, kde vlastně je? Pana bohužel zdržel jisté povinnosti, nicméně zítra i se svou ženou dorazí. Takže tu nikdo jiný není? Tak jest, pane. Ale nebojte se, máme jasné příkazy na dnešní večer, abyste se cítili co nejlépe. Pokud dovolíte, rádi bychom vám ukázali vaše pokoje.